Ahoj, tady je Andry a tohle je unboxing mých nových kartiček, které jsem teď nějakou dobu vyráběl. Pojďme se na ně podívat. Dostali jste možnost stát se součástí tohohle balíčku karet. Bylo to na webových stránkách. Někdo toho využil a tím se pro něj výklady stanou personalizovaný. Když se ta karta objeví ve výkladu, tak bude ten člověk vědět, že ten výklad je prostě pro něj, protože tam má svou vlastní kartu. Já jsem udělal základní balíček 22 karet a je možný, že to říct, se rozšíří, protože jsem si říkal, je možný, že udělám dodatkový sady, takže pokud by třeba někdy někdo v budoucnu chtěl, tak se do toho může ještě zapojit. Tak, jo, ovšem já jsem tady ještě si nechal udělat sadu žolíkových kartiček, jenom pro sebe, pro vlastní práci, ne jakoby pro vykládání karet na YouTube. Taková blbůstka jenom, vám můžu ukázat, jak vlastně vypadají. To není součástí tohohle unboxingu. Mám tady jenom s portrétkem. Mám to jenom pro svoje učení, jako zapamatovávání čísel, jako že bych mohl na tom trénovat svoji paměť. Tak to jsem si jen tak udělal, protože jsem říkal, proč ne. A tady už mám ty karty. Wow, je to vůbec vidět. Znešený osudy obyčejných lidí. To je to první karty, který vydávám jako Endralon. Samozřejmě na The Game Crafter najdete. Asi musím udělat trošku jinak to světlo. Asi ho dám stranou. Na The Game Crafter najdete všechny karty pod jedním účtem, jako jak ty od Ražniče, tak ty od Endralona. Je to teď pod Endralonem teda. Dá se tam dostat z mýho webu. Takhle vypadá krabička, pojďme se podívat teda dovnitř. Už jsem zapomněl, sám jsem zapomněl, jak jsem designoval tu krabičku. Měl pocit, že bude úplně jiná. Ale oni budou jiný karty, ne krabička. Krabička je v pořádku. Tadyhle je takový háček jenom. Já jsem to ještě s háčkem nikdy ne to. Tak. Když to má háček, tak to takhle otevřu. A tady mám kartičky vznešený osudy obyčejných lidí. Tak. No, chtěl by se říct, která kartička je tady, která nám otevře celou tu práci s tím balíčkem, která je důležitá. Močuginska nazava, všechno bych tipnul jenom jeho, ne? To je teda vychytralý chlap. Tak, Močuginovo pole bylo zarostlé, neměl chuť na ničem pracovat, radši jezdil v autě po okolí a zahýbal své ženě. Stal se nahodilým milencem mužů odevšad. Snubním prstem blízkal do tmy za tím, co muže hladil ve vlasech. No tak teda. To je teda první osud. Možná si říkáte, proč zrovna tenhle ten je jako vznešený. Sám jsem si kladl tu otázku, proč mi to tak přišlo, ale zřejmě to bude spojený i s tím, že jsou jiný jakoby v plánu karty, kde se budou rozšiřovat ty osudy těch lidí, zřejmě. Já sám se ničemu nezavazuju, tak jsem jenom to měl jako takovou myšlenku, ale teď v tuhletu chvíli já sám nemusím vidět do toho, čím je jeho osud tak důležitý a proč jeho osud je tak vznešený, přestože dělá věci, které dělá. Jo, že vlastně se může zdát, že jako ty vado, tak co toho, jako co to dělá, to jako není vůbec morální. Jenže ta morálka jakoby hraje malou roli v tom, jako co je vznešený v osudu nebo ne. Jo, že vlastně to jsou jakoby téměř oddělené věci. No. Takže Močugin. No, jsou to manga kartičky. Se pojďme podívat spolu na ty další, jakým jdou pořadí. No, máme tady Petri Peze Sapora. Hoča oplakává anděla Čamu.
Bronz jako hamy. Na Ostokia. Magazíny za vám. Kadosoky navy. Babička Kumis Kuširo. Babička Kumis Kuširo má po svém boku vnoučata. Jeden je Magazionezawa a druhým je, a to se uvidí za chvíli. No, hoča z Nishivaga to není. Není to ani Webizo Kushiri. Ani elf Senpe ze Sapura. Přičemž ta karta je právě pro někoho důležitá, stejně jako několik dalších, tady ji dám takhle stranou. Tokaz Hyuga. Suzume z Yanai. Anděl Pesen ze Sapora. Tady už vidíme podobnost. Tady už je nějaký vývoj. Jsou tady karty, které mají i nějaký příběh. Mare z Inagi. To já miluju. Miluju. A miluju stejný Daka z Gifu. No, Daka z Gifu. Tak, Mača s Kitakami. Je taky moc pěkný. Mepe z Miyazaki s kočkou. Fisa z Imabari. A Okoslav z Nagana. A Itsuki z Niigata. A teď tady máme tu trojici Mizu z ostrova Hokkaido, Magazinezava, a k tomu patří právě ta babička, protože to jsou vlastně ty vnoučata. Tady už jsou ty vnoučata jako dospělí po těch jednotlivých kartách, tady jsou ještě jako děti. Jo. Tak to jsou tři karty, které tady v tom balíčku náleží k sobě. A ještě tady patří vlastně ta Petripe k elfu ze Sapora, stejně jako k andělu. Ta trojička patří k sobě. No. A je tady ještě něco. Tady patří k sobě Hoča. A Hoču máme i tady. Tak. Tadyhle máme Hoču, který oplakává anděla Čamu, ale anděl Čama už je bytost světla, která se zrodila z Mači. Takže i ta trojice karet patří k sobě. Tak, co nám tu ještě duchovně ladí k sobě? Tady už žádná z těch karet nemá snad společný příběh. Tyhle dvě bychom mohli zařadit k sobě. Na základě tajemství. A ne. Pak už tady, myslím, nejsou další, který by k sobě přímo navazovali takhle. I když myslím, že v nějakém příběhu, který už ale není obsažený v kartách, byla spojena i Suzume Mare a Itsuki. Ale v té karetní sadě to je už nerozklíčovatelný. No, v každém případě jsou to kartičky vykládací. Stejně jako já jsem se mazlil teda dost dlouho, jo, že kdo mě sledoval na Instagramu, tak viděl, jak je maluju. A už se těším, až s nimi budu vykládat. Dneska někdo přijde na karty, tak je hned použiju. No a do dalšího YouTube pořadu, to je jasný. Ježiš, to bude teď taková moje radost. No. Takže to jsou moje manga kartičky vznešený osudy obyčejných lidí. Tak, jdeme je uložit. A budu se s váma rozloučit. Tak. Tak šup. Ještě to s tím háčkem neumím. Říkají, že je to jednoduchý, ale to si jen tak říká. Už to je.
No jo, tak kdo by chtěl, tak jsou dostání na Gamecrafteru. Pa, pa.